Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes tuším poprvé v historii kanálu vydáme do dalekého a exotického Polska a povíme si něco málo o Henryku Šinkevičovi a jeho světoznávém bestselleru Quo Vadis, když už jsou ty velikonoce. A Šinkěvič je bez nějakých velkých debat světově nejznámější polský autor a snad s výjimkou současných Andreje Sapkovského nebo Olgy Tokarčukové bych skoro řekl, že je to jediný světově proslulý polský autor. My se kvůli nějaké kulturní blízkosti učíme aspoň o Mickievičovi, Jehož pan Tadeáš se v některých učebnicích našich středoškolských objevuje, ovšem už další vynikající polští autoři, jako Vital Gombrovič, Rafal Vojáček nebo Vitkaci, už, myslím, do středoškolských osnov nepronikly a znají je spíše jenom zapálení čtenáři nebo studenti literatury. A pokud jde o osobnost samotného autora, tak řeknu alespoň to, že se narodil v roce 1846 a zemřel 1916. Pocházel z rodiny schudlých šlechticů. Zajímavé vzhledem k tématům jeho děl je i to, že z otcové strany byly jeho předkové po mnoho století Tataři a hlásili se k islámu. Ovšem, Šinkěvičův dědeček konvertoval ke křesťanství. A křesťanství je očividně zásadním tématem celého Šinkěvičeva díla, románu Kvůvády s především. A Šinkěvič strávil mladí převážně ve Varšavě. Kde pak taky začal na univerzitě studovat medicínu a práva, ale jako asi tak 97 slavných spisovatelů studia práv nedokončil a namísto toho se začal věnovat historii a polskému jazyku a literatuře. A nedokončil sice oficiálně ani tohle studium, protože propadl z řečtiny, ale jinak zvládl všechny ostatní zkoušky. Jeho znalosti historie i jazyku mu pak opět byly hodně nápomocné i v jeho kariéře spisovatele, především historických románů. A nejprve se pokoušel psát úplně v mládí nepříliš úspěšnou poezii, nějaký čas psal do novin, podílel se na překladech třeba textů Viktora Iga do polštiny a obecně vliv Iga na jeho dílo je, myslím, celkem očividný, tak jako tak. A zhruba na začátku 70. let, tedy když mu bylo necelých ne 30, se u něj začaly dostavovat i první prozaické úspěchy. Jakoliv se jedná o texty pro nás už spíš zapomenuté. A ve stejné době se z něj stal taky zahraniční reportér jednoho polského listu, Gazeta Polska a cestoval po celém světě, mimo jiné strávil hodně času ve Francii či Británii a pro jeho novinové čtenáře z té doby byly asi nejspíš nejzajímavější jeho cesty po Spojených státech, kde kromě různých velkých měst cestoval taky po horách, navštěvoval tábory amerických indiánů, lovil bizony, hlížoval drahé kovy. V podstatě v realistické míře prožíval to, o čem psali jiní evropští autoři té doby dobrodružné romány. No, třeba Karel May byl vlastně stejně starý jako on. No a na konci 70. let se vrátil do Polska, jakkoliv teda cestovat nikdy nepřestal, a začal pracovat na své historické trilogii z polských dějin Ohněm a mečem, Potopa a Pan Volodyovsky, s tím, že v Polsku je dnes uznávaný především kvůli téhle trilogii. Přeci jen dějiny Polska jsou pro Poláky asi atraktivnější téma, ovšem ve světě ho proslavil až právě román Vádys z roku 1896, protože naopak pro zbytek světa je asi atraktivnějším tématem prostředí antického Říma za Neronovy vlády než témata z polských dějin, jakkoliv jsou samozřejmě i ta napínavá a poučná. A napsal možná i desítky dalších románů či novel. Tvořili pro děti, neomazoval se jen na žánr historického románu. No ovšem, mimo Polsko dnes, myslím, přežila jenom kniha Quo Vádis. S tím, že díky jejímu úspěchu pak někteří čtenáři příležitostně sáhnou i po trilogii Ohněma mečema spol, nebo po jiném historickém románu, nazvaném prostě Křižáci, a pro nás může být zajímavé, že v českých zemích uh, ve své době byl skoro tak populární jako v Polsku. A české překlady jeho textů obvykle vycházely relativně krátce po vydání polských originálů. A tady opět platí, že na přelomu 19. 20. století uh, byly, myslím, nějaké kontakty mezi českým a polským kulturním životem daleko těsnější než kdykoliv později. Tohle by bylo ostatně zajímavé téma na nějakou diskuzi. Proč třeba později mezi světovými válkami? česká avantgarda nijak víc nereflektovala vynikající polskou avantgardu. Ale bylo by to spíš téma určené nějakému polonistovi než mě. Jakkoliv jsem teda absolvoval v Německu dva semestry dějin polské literatury. A poslední fakt z jeho života, který byste nejspíš měli vědět, je to, že v roce 1905 obdržel jako první Polák Nobelovu cenu za literaturu. Nikoliv první Polák obecně, že Marie Kyrie Sklodovská dostala dřív, ale ne za literaturu. A s tím, že oficiálně ta cena nebyla udělená za Kovádes, Dobře, Nobelova cena se neuděluje za konkrétní texty, ale spíš za zásluhy. Nicméně je myslím jasné, že Kovová k udělení Nobelovky přispěl z jeho děl nejvýrazněji. Jak už jsem zmiňoval, jeho texty s tématikou polských národních dějin ve světě zas tak moc populární nebyly. Zároveň o jeho díle vždycky platilo, že mělo velký úspěch u čtenářů, jakkoliv kritici z něj obvykle moc nadšení nebyly. S tím, že mu často vyčítali přílišný konzervatismus, rozvleklé vyprávění příběhu a v případě historických románů taky historickou nepřesnost. Jakkoliv to dnes už není jako moc brané jako měřítko kvality historických textů. Že? Mně osobně připadá snaha o historicky věrnou fikci jako celkem zbytečně vyžadovaná vlastnost. Ja? Když chcete číst o tom, jak se někde v historii skutečně žil, přečtěte si literaturu faktu a nikoliv fikci. To už jsem zmiňoval několikrát. Ale abych se vrátil k tomu neúspěchu u kritiků, tak jak to tak bývá, celkem často kritici nakonec nemohli ignorovat čtenářskou popularitu a začali v jeho provázech nacházet i uměleckou hodnotu, o čemž svědčí očividně i ta zmíněná Nobelova cena za literaturu. Jo, osobně mi přijde, že existují celkem očividné paralely mezi Šinkěvičem a naším alizemi Ráskem, kterému taky kritici často vyčítají zkreslování dějin a jejich přizpůsobování nějakým ideologickým zájmům. No a my se dnes ale máme bavit o knize Klo Vádis, ve které, pokud vím, nevystupuje jediný Polák. A nacházíme se v ní na relativně neutrální půdě Starého Říma. Jo, jakkoliv i tady vyčítali kritici Šinkěvičovi nějakou tendenčnost v tom smyslu, že příliš očividně stranil křesťanům a pohanské římany vykresloval buď jako dekadentní a nemorální charaktery, případně je nechal to konvertovat ke křesťanství, což pak mělo jejich nemorální charaktery vyléčit. A samozřejmě v době vydání čtenáři nacházeli taky paralely mezi utlačovanými římany, nebo tedy utlačovanými křesťany v době příchodu křesťanů do Říma a paralely s utlačovanými Poláky v Šenkevičově vlastní době. Jakkoliv to už asi dnešní čtenář moc nepocituje a ani nemá potřebu to tam hledat. A to myslím stačí na úvod k a jeho dílu, tak se můžeme tradičně podívat nejprve na děj knížky a potom na nějaké interpretace. Jakkoliv ty nejsou v tomhle případě zas tak komplikované a skoro bych řekl, že naději dneska bude záležet víc než obvykle. No, je to zkrátka si spíš takové romantické dobrodružství než nějaká hluboká kontemplace smyslu života a metod poznání a podobných věcí. A takže pokud jde o protagonisty, hlavní hrdiny, tak těch je myslím v knize hnedka několik. Nemůžeme říct, že tam je nějaká jedna nebo dvě hlavní postavy. Jednak sledujeme příběh o lásce mezi římským patriciem, Markem Viniciem a barbarskou princeznou Ligí, která žije v Římě jako vlastně rukojmí a tajně vyznává křesťanství. A ti oba jsou smyšlené charaktery, Markus iligie. Jenže kromě jejich linie sledujeme taky příběh císaře Nerona a taky především jeho dvorního filozofa, estéta a spisovatele Petronia. A ti oba jsou naopak skutečné historické postavy. Jakkoliv o Petroniovi toho ve skutečnosti moc nevíme, k tomu se ještě dostaneme. O Neronovi toho víme dost. No a tedy Vinicius je klasický říman své doby. No, který je sice vlastně čestný člověk, ale zároveň vyznává takové ty hodnoty, jako že jsou nadřazení ostatním národům, že otroci jsou pod lidi a on si s nimi může dělat, co chce. A kromě toho, jako správný aristokrat de facto nepracuje a tráví veškerý čas návštěvami lázní nebo divokými chlastačkami na dvoře císaře Nerona. A když se tady na začátku vyprávění setká s Ligí a zamiluje se do ní, tak místo toho, aby se jí nějak dvořil, tak si prostě přes císaře domluví, že mu ji předají nikoli vyloženě jako otrokyni, ale zároveň bez toho, aby se jí někdo zeptal na její názor. A Ligie předtím zachrání její křesťanští přátelé, kteří mají pod městem vybudovaný důmyslný systém katakomb, kde se ukrývají a pořádají různá setkání či bohoslužby, protože samozřejmě nacházíme se jen několik let po Kristově smrti a křesťanství je dosud jenom nepříliš významná sekta s malým procentem následovatelů. A Petronius, který je s jen příbuzný, tak on najmé řeká Chylon který začne vyšetřovat aktivity křesťanů a nakonec Viniciovi prozradí, že se má v noci na periferii města konat tajné setkání, na kterém ke křesťanům promluví apoštol Petr, Petr, tedy opět z největší pravděpodobností skutečná historická osobnost. I když podobně jako o Petroniovi o něm máme jenom omezené znalosti, nechceme-li brát jako doslovnou pravdu to, co se píše v Novém zákoně. A Vinicius se setkání zúčastní a poslouchá a dost se mu líbí, co Apoštol Petr povídá. Jenže zapomené na Petra, jakmile lokalizuje ligy. A už při téhle scéně, myslím, že začne být ale jasné, jak se bude vyvíjet Vinicius vztah ke křesťanství. Ková láska na první pohled, která ale bude muset překonat nějaké překážky. A Vinicius teda sleduje Ligi zpátky do města, opět se ji pokusí unést, a opět se mu to nepodaří, jelikož ligy zachrání její barbarský služebník Urzus, který sice není moc chytrý, ale za to je zatraceně silný. Něco jako hodor ze hry o trůny. A Urzus Vinici je vážně zraní, ale jelikož křesťané jsou ve skoro výhradně kladěsové, tak se zraněného Vinicia ujmou a vyléčí ho, s tím, že v té době se definitivně zamiluje taky Ligie do něj. No, ale nemůže si ho vzít, protože zatím není křesťan. A pokud vám přijde divné, že se Ligie zamiluje do někoho, kdo se jí dvakrát pokusil de facto zajmout jako svoji sexuální otrokyni, hold nezapomínejte na to, že jsme na konci 19. století a navíc čteme v první řadě pohádku či dobrodružný příběh na realističnosti příběhu tedy zase tak moc nezáleží. Každopádně Vinicius a Ligie zatím nemůžou žít spolu, ale Vinicius se díky péči křesťanů začne měnit k lepšímu. No, začne se chovat lépe ke svým otrokům, začne se mu protivit dekadentní římský životní styl, definitivně se vzdá plánů na únos Ligie násilím a chce ji získat tím, že se k ní bude chovat jako k sobě rovné. S pomocí apoštolů Petra a Pavla začne pracovat na své konverzi ke křesťanství a učit se imperativy Ježíše Krista. Dokonce do své sbírky asi 85 talismanů zasvěcených různým božstvům umístí i křížek. A v tuhle chvíli by to začínalo směřovat k jednoduchému šťastnému závěru, kdy si Vinicius vezme Ligii a budou spolu šťastně žít až do smrti a potají uctívat křesťanství. Jinde to by bylo zase příliš jednoduché. Že? Takže potřebujeme nějakou peripety a tu nám obstará druhá důležitá příběhová linie, která zobrazuje především dvůr šíleného císaře Nerona a jeho služebníky a pochlebovače především teda Petronia a taky jeho úhlavního nepřítele uh, Tigelina. Nebo Tigelia? Jo, Tigelina. A Šinkěvič se dal velice záležet na tom, aby ukázal charaktery různých postav na Královském dvoře. S tím, že zjednodušeně řečeno Neron je blázen, tak trochu, který má mimo jiné pocit, že je extrémně nadaný umělec a zpěvák. A sice to není pravda a nemá moc talentu, ale nikdo z jeho okolí se mu to neodváží říct. Že? Jako on úplně neschopný taky není. Spíš bych ho charakterizoval jako průměrného amatérského muzikanta, Pepu z Tvarošné lhoty, který vám na zábavě obstojně zaspívá olympiky, ale zároveň si o sobě myslí, že zpívá jak Freddy Mercury a je to nejlepší muzikant na světě. To je tak zhruba popis Neronova vztahu k umění. No a pak máme tedy Petronia, což je opět sice typický říman své doby, dekadentní, nemorální, líný, stoický. A zároveň je to ale zdaleka nejsympatičtější postava na Neronově dvoře. No, protože je přece jen dost liberální, Neronovi sice poklonkuje, ale zároveň se mu vysmívá, i když samozřejmě je chytře na to, aby to poznali někteří ostatní dvořané, ale nikoliv sám Nero, který zkrátka není úplně nejostřejší tuška v penále. No a třetí do party, Tygilinus, To je sice taky skutečná historická postava, ale v tom příběhu je prostě jen proto, aby mohl škodit postavám, ke kterým my pocítíme nějaké sympatie jako čtenáři. A nebudu tam vyjmenovávat různé storky ze života Neronova dvora. Tak kniha má 500 stránek. Ale pro příběh je zásadní situace, kdy Neron složí píseň o pádu a požáru Troje, a my očekáváme, že jako obvykle všichni dvořané mu začnou lízat zadek a provolávat mu slávu, což samozřejmě udělají všichni, ovšem s výjimkou Betronia, který se rozhodne spíš pro zábavu rozehrát takovou extrémně nebezpečnou hru. A tohle je jedna z mých nejblíbenějších scén, já bych řekl snad v dějinách literatury vůbec, jakkoliv je to trošku guilty pleasure a pokud jde o retorický výkon nějaké postavy, tak se s ní podle mě může srovnat tak jako projev Marka Antonia nad Cezarovou rakví v Shakespeareově hře Julius Cezar. A proto vám tu scénu přečtu, i když je dost dlouhá. Ne, že byste to potřebovali u maturity nebo kdekoliv jinde, ale prostě pro to potěšení z krásy a literatury jako takové. Vlastně jsem se nedal záložku. Bože, kde já se dám záložku? Cituji. Jednou, asi týden po Vinicově návratu z Říma, předčítal Cézar v úzké společnosti kapitolu ze své trojky. A když skončil a dozněli výkřiky nadšení, řekl Petronius, odpovídající natázaví natázavý Cézarův pohled. Prach špatné verše, patřili by do ohně. Přítomným se úděsem zastavilo srdce. Nero totiž od dětství neslyšel nikdy z ničích úst takový rozsudek. Jen Tigelinu v obličeji zazářil radostí. Za to Vinicius zbladl, protože se myslel, že se Petronius, který se nikdy neopíjel, tentokrát opil. A Nero se začal vyptávat medovým hlasem, v němž se však ozývala hluboce zraněná ješitnost. Co na nich vidíš špatného? Avšak Petronius na nich zaútočil. Nevěřím, řekl a ukázal rukou na ostatní. V ničem se nevyznají. Ptáš sice co je špatného na tvých verších? Jestli chceš slyšet pravdu, povím ti. Jsou dobré na Vergilia, jsou dobré na Ovidia, jsou dobré dokonce i na Ohuméra, a Avšak ne na tebe, ty nesmíš psát takové verše. Ten požár, který líčíš, dost nehoří. Tvůj oheň dost nepálí. Neposlouchej Lukánovo lichocení. Jemu bych za ty též verše přiznal genialitu. Ne však tobě. A víš proč? Proto ty jsi větší než oni. Komu dali bohové tolik jako tobě? Od toho můžeme žádat více. Ale ty jsi pohodlný. Po raději spáváš, než abys usedl k práci. Ty můžeš vytvořit dílo, jaké svět dosud neslyšel. A proto ti říkám do očí, napiš lepší verše. Říkal to nedbale, jako by vtipkoval a zároveň káral, avšak však Cezarovi oči se protáhly mlhou rozkoše. Bohové mi dali trochu talentu, řekl, ale dali mi kromě toho i více, skutečného znalce a přítele, který jediný dovede říct si pravdu do očí. Po těchto slovech natáhl svou tlustou ruku, porostlou rezavými chloupky, ke zlatému kandelábru, uloupenému v delfách, a chtěl verše spálit. Avšak Petronius mu je vytrhl, ještě než se plamen dotkl papíru. Ne, ne, řekl, i takové verše patří lidstvu, přenechmě. Konec citace. Takže doufám, že vidíte, co tady Petronius udělal. Prostě geniální manipulace oh, s člověkem, který nedokáže slyšet kritiku. Krásná pasáž. Úplně bych si tu knížku chtěl přečíst znova, jako poprvé. Ale teda tahle zdánlivě nevinná Petroniova snaha o dokonalou a krásnou manipulaci s císařem se má trošku vymkne z rukou nevědomky. Jelikož on podcení míru Neronova šilenství, když ho císař vezmáš příliš do slova. A aby teda měl dostatečně dobrou inspiraci k zepsání básní o požáru Troje, aby ty jeho verše skutečně hořely, nechá zapálit řím. Jak píše Vítězslav Nezval, tisíce šílenců táhlo zámořím, ale jen Nero doved zapálit řím. No. Jenže občané Říma jsou s požárem ku podivu dost nespokojení a začnou z něj podezřívat Nerona. Takže ten potřebuje nějaké obětní bránky, na které by mohl své vinu a na radu Tigelina si vybere křesťany. Protože to je to zkrátka dobrý nápad, že jo? hodit vinu na cizí sektu, o které se neví prakticky nic víc, než že existuje a je v Římě aktivní v katakombách. To zní samo o sobě podezřele. A Petronius se mu to pokusí rozmluvit, nicméně nepodaří se mu to a v tu chvíli je mu jasné, že prohrál a čeká ho dříve nebo později povinná sebe vražda, Jak bylo v té době zvykem mezi patrici a aristokraty, kteří se znelíbili císařovi. Každopádně v tu chvíli začne zatýkání křesťanů, při němž hraje roli i ten bývalý Petroniův služebník Chilon, který se s nimi dostal mnohokrát do kontaktu, když pro Vinici a pátral po ligy. A pomocí loží a manipulací se mezi nimi udělal i řadu přátel, že to se hodí. A do vězení se dostanou i Ligie a Urzus. A stejně jako ostatní křesťany je má čekat smrt v Koloseu. A zatímco většinu křesťanů římané upalují nebo křižují, tak pro uh, Ligie a Urza si připraví něco speciálního aby využili jejich krásu, respektive sílu. A v rámci jejich popravy mají pro pobavení sehrát scénu z antické mytologie, kdy Ligy přiváží k rohům divokého býka, s tím, že cíl má být očividně ten, že býk zabije princeznu i jejího bodyguarda. To bylo v Římě pokud běžné, že gladiátoři sehrávali různé scény z mýtů či historie. Ovšem, na rozdíl od divadla, při nich skutečně umírali. Jenže problém je, že Urzus je tak strašně silný, že toho Tura zabije holýma rukama a princeznu zachrání. Čímž si získá přízeň diváku, takže Nero je nucený dát jim milost. Opět, pokud vím, tohle se skutečně dělo v římských koloseích, že pokud diváci obdivovali nějakého gladiátora, tak ten císař si úplně nemohl dovolit nechat ho zabít. Zároveň potom, když padl Chilon v jiný moment, který tomuhle předchází, teda, tak on sleduje scénu, která je naaranžovaná tak, že desítky křesťanů přibitých na kříže zapálí, aby svítili při hostině pro římské občany. A to už je zkrátka moc i na Chylona, který konvertuje ke křesťanství a veřejně rozhlásí, že křesťani ze nic nemůžou a že oheň skutečně nechal založit Nero. S tím, že lidi ho z toho podezřívali už předtím, takže neměli důvod obvinění nevěřit. A navíc byli už sami znechucení tím, jak brutální tresty Nero křesťanům uložil a obdivovali to, s jakou statečností křesťani umírali. Jinými slovy, Chylonova konverze je klíčová v tom smyslu, že vede později ke vzpouře proti Neronovi. No a jak příběh končí? Petronius musí spáchat sebevraždu, takže věrný svému stylu uspořádá obrovskou hostinu, na které si spolu se svou milenkou podřezají žíly. Vytvoří takový krvavý, živý obraz de facto. Přemění svou smrt v umělecké dílo. Podobně jak to vylíčil třeba Hrabal. V příliš hlučné samotě. Jako spojit příliš hlučnou samotu a si to dokážu fakt jenom já. Zapomeňte to. A v kontrastu k tomu císař Nero, v kontrastu k té vlastně estetizované smrti Petronia, císař Nero prchá z města, když zjistí, že ho v nepřítomnosti odsoudili k potupné smrti. Chce se pokusit o sebevraždu, ale nemá na to odvahu, takže ho musí doslova popíchnout jeden z jeho strážců, který se už prostě nemůže dívat na zbabilost svého pána. Tedy Šinkěvič prostřednictvím sebevraždy vykreslil rozdíl mezi elegantním a požitkářským Petroniem, zbabilým a zabedněným Neronem. No a Vinicius a Ligia pak odcházejí na venkov, kde žijí šťastně až do smrti. Jak jsem říkal, tahle ústřední zápletka je vyloženě pohádková. No a odkud pochází název knihy? No, svatý Petr se rozhodne prchnout z Říma, no, aby si zachránil život kvůli těm razím na křesťany. Jenže cestou potká poutníka, Ježíše Krista, a zeptá se ho, kvo vády z domine. Kam kráčíš, můj pane? No a Kristus odpoví, že jde do Říma. Nechat se ukřižovat po druhé, když se ho Petr opět chystá zapřít opět prchá před svým osudem. A Petr se zastydí a vrací se do města, kde ho potom skutečně ukřižují. Podobně jako popraví i svatého Petra. Teda Pavla. No, takže všechny historické postavy umřou tak, jak nejspíš skutečně umřeli. I když takhle, nevím, jestli svatého Petra skutečně ukřižovali hlavou dolů. To mi zní spíš jako mýtus, ale to je jedno. A fiktivní legie a Vinicius přežijí. No, zazvonil zvonec, pohádka je konec. No a co o té knize říct mimo ději? No, ono to není úplně lehké, vlastně na té knize není moc co rozebírat. A je to prostě jen hrozně dobře napsaný dobrodružný román, inspirovaný v reálných historických událostech. Zároveň pokud to někdo chce k maturitě, tak prostě taky nemá moc co vysvětlovat. R-formový vypravěč, komplikovaná románová struktura, kde sledujeme různé dějové linky a velké množství postav. Zároveň je vyprávěný tradičně a chronologicky. Několik málo kapitol formou dopisu, psáno spisovným jazykem, ovšem s velkým množstvím latinských výrazů či historismu typických pro starý Řím. Jako pretorián, propuštěnec, patricius a tak podobně. Na konci knihy jsou dlouhé vysvětlivky, takže není nutné se těch cizích slov bát. Pokud byste nějaké neznali, otočíte stránku. Nejdete vysvětlení. A jinak nevím, co jiného říct pro maturanty. Um, takže ve zbytku videa už chci říct si nějaké zajímavosti týkající se historické autenticity, ideologie a podobných záležitostí. A začít můžeme asi tu ideologií, že to je podle mého názoru relativně jednoduchá v této knižce. No, nepochybně na to existují i jiné názory, ale já souhlasím s naprosto většinou literárních historiků, že quo vádis má v první řadě sloužit jako oslava křesťanství. No, Chceme-li tu knihu nějak aplikovat na dobu, ve které vznikla, můžeme asi říct i to, že Šinkievič pokládá tu tež otázku Polsku i celé Evropě, tedy pokládá otázku quo vádis, kam kráčíš nebo kam směřuješ. A text románu pak na tu otázku odpovídá vidí východisko z krize přijetí víry v Krista. To se myslím projevuje tím, že křesťané jsou v podstatě všichni dobří a pohání jsou buď zlí nebo alespoň nemorální. Případně pokud jsou dobří, tak konvertují ke křesťanství. V případě Chilona je to myslím nejvíc patrné, co se s ním snažil autor udělat. Tedy ukázat ho jako grázla, který ale pod vlivem moudrosti křesťanů a při pohledu na jejich klidné umírání nakonec sám konvertuje přestože ví, že to pro něj bude znamenat dost hroznou smrt. Tady teda myslím, není co řešit. Skoro bych řekl, že tomu příběhu to, ta schematičnost úplně neprospívá. Že by skoro bylo lepší, kdyby byli vylíčení víc černobíle křesťani. Kdyby mezi nimi byli nějací zrádci, oportunisti, kdyby někteří v aréně prostě ztratili nervy a úplně cokoliv. Podle mě jediný náznak nějaké slabosti vysoce postavených křesťanů je samotná vrcholná scéna setkání Petra s Kristem, samotná je jako Nicméně, to zkrátka jenom rozvíjí Petrovou váhavost známou už z nového zákona. Jo. A kromě toho se tuším, jedná o nějaký apokryfní příběh, který nevymyslel Šinkěvič. Tuším, že to je příběh z apokryfního Petrova Evangelia nebo něco takového. Pravda ale podle mě je, že nejzajímavější postavy jsou postavy nekřesťanů. Jo. Petronius, Neron, Chilon. A tady bych možná aplikoval to též, co se často říká o ztraceném ráji kde Milton vymaloval satana a jeho posluhovače mnohem zajímavěji než anděly. Že o nich prostě psal moc svázaně. Ve výsledku je pojal nudně, nejspíš protože se bál, aby nějakého anděla neurazil. Zatím se všechny ďábly popisoval komplexně a zajímavě. No, zajímavější je ale otázka, jakou podobu křesťanství vlastně autor Kovádes obhajuje. No, jestli prostě katolictví s těmi veškerými hierarchiemi, dominantní rolí papeže a tak podobně, nebo zde naopak, chce, abychom se vrátili k tradici původních křesťanů, těch prvních křesťanů v Římě. No, protože tu obhajobu katolicismu by podle mě podporoval fakt, že oba apoštolové, Pavel Starzu a svatý Petr, jsou v knize líčení jako v podstatě bezchybní, moudří, k svému smyslu života absolutně zasvěcení. Jakkoliv od nich nemůžeme očekávat nic jiného, že Přistoupíme-li na to, že se oba setkali s Kristem? Petru ho navíc znali osobně. Na druhou stranu bych. Chtěl věřit, že Šinkěvič spíš chce, abychom se vrátili ke zvykům původních křesťanů. Jak k hodnotám? O lásce k bližnímu i ke svému nepříteli. O životě v chudobě a prostotě a k dalším hodnotám, které zmiňoval Kristus v kázání nahoře, kterých hodnotám podle mě neskaženým různými církevními koncily a papežskými příkazy, na základě kterých si pak někteří křesťani dokázali a dodnes dokazují obhájit, že je v pořádku hromadit majetek, nenávidět homosexuály, čarodějnice, židy, muslimy či dokonce i křesťany vyznávající jiné interpretace písma. A s tím souvisí i další scéna, kterou vám chci ještě přečíst, nebo kterou chci vyzdvihnout. A vedle Petroniovy kritiky Neronovi písně o troji i považuji taky za jeden z vrcholů knihy. A to je scéna při mučení křesťanů, kdy na ně skříže řve fanatický stařec Crispus a hrozí jim všem sírou pekelnou, protože nebyli dost dobří křesťané. Ale mezi diváky sedí apoštol Pavel, římský občan, na kterého ještě nemohli tenkrát. A on toho fanatického starce usadí dalším argumentem, který mi u některých dnešních křesťanů často chybí. Přečteme si aspoň tu Pavlovu odpověď. Jakkoliv literárně mě zajímavější, přijde to fanatikovo vyhrožování peklem. Cituji. Krispe, nehrozím, protože ještě dnes budou s tebou v ráji. Ty se domníváš, že mohou být zatraceni? Kdo je však zatratí? Snad Bůh, který za ně dal syna svého? Snad Kristus, který zemřel za jejich spasení, tak jako oni umírají v jeho jménu? Jak by mohl zatratit ten, jenž miluje? Kdo bude žalovat na vyvolené boží? Kdo nazve tuto krev prokletou? Pane, nenáviděl jsem zlo, odpověděl starý kněz. Kristus učil ještě více, než nenávidět zlo. Milovat lidi, neboť jeho učení je láska a nikoliv nenávist. Konec citace. A nebo staré dobré, nezapomeňte milovat i své nepřátele. Jo, jinými slovy, apoštol Pavel nikomu nehrozí peklem. říká, že Kristus nekázal nenávist ke zlu, ale lásku k lidem, bez rozdílu. A jinak tady nic proti Krispovi. Je to sice fanatik, ale před smrtí stihne ještě geniálně pozurážet a vyděsit Nerona, který si to všechno musí pěkně poslechnout spolu s so ostatními Římany v publiku. Jak na něj Krispus křičí, že je to matkovrách satanův milenec a antikrist a předpovídá mu brzkou smrt. A ono tedy, když jsem to na začátku téhle části formuloval jako buď a nebo problém, tedy že mě zajímá, jestli autor obhajoval církevní struktury nebo první křesťany, ono to vlastně byla špatně položená otázka. Ve v té době vládl papež Lev XIII, který tuším taky hodně hlásal právě ideje prvních křesťanů. Jakkoliv úplně nemám pocit, že se to že to mělo nějaký efekt, no, ale možná jo, opět dějiny, církve, moje slabá stránka velice. Tak nebo tak, ideologie křesťanství je podle mě sela očividně hlavní myšlenkou Kovovádis a všechny ostatní složky textu jsou jí podřízené, včetně dobrodružného a romantického aspektu té knihy. No a nakonec bych teda chtěl něco málo říct ještě o historické autenticitě, protože ta bývá taky dost často diskutovaná, když se o téhle knížce čteme třeba nějaké studie, a ono jde opět o to, že každý kompetentní čtenář chápe, že příběh Ligy a Vinícia je smyšlený. Že ho tam autor vložil prostě proto, abychom na pozadí velké historické události, požádu Říma a mučím křesťanů, tak abychom na pozadí toho měli nějaké postavy, se kterými se můžeme nějak stotožnit, fandit jim, podobně prostě jako, že jako Jack a Rose ve filmu Titanic. Prostě taky, že tam byly smyšlené postavy vložené do reálných historických kulis. Uh, problém je ale to, že když si čteme o skutečných historických postavách, jako byli Petronius či Nero, máme, myslím, třeba i podvědomě potřebu jako domnívat se, že ty jsou vylíčené podle historické skutečnosti. I když to moc není pravda. A to mimochodem nemyslím jako výtku té knize. Já říkám pořád dokola, že spisovatelé mají naprosté právo vzít historickou postavu a předělat ji obrazu svému. Jakkoliv je to, myslím, lepší u lidí, kteří už zemřeli opravdu dávno. Což samozřejmě Neron i Petronius splňují. A tady bych chtěl upozornit hlavně na dvě věci. Jednu o Petroniovi, jednu o Neronovi. Protože pokud je o Petronia, tak myslím do velké míry i kvůli Quo kvůl on má v kulturní paměti pozici autora knihy Satyricon, respektive její dochované části, nazvané Hostina u kterou se Šinkievič očividně hodně inspiroval při líčení mravu římských občanů a propuštěnců především. A autora Satyriconu Petronia, to bylo jeho jméno skutečně. Opět i kvůli často stotožňujeme s Petroniem, který skutečně žil na Neronově dvoře. Měl hodnost toho takzvaného arbitra elegantiarum a zemřel tak, jak to popsal Šinkěvič. A tohle všechno se o Petronovi ví z tacitových análů. No, jsem si nejspíš demonetizoval video. Ups. Každopádně Tacitus, ani nikdo jiný, se nezmiňuje o tom, že by byl Petronius spisovatel. A co jsem si tak jako zběžně pročítal, tak uh, je spíš jsou šance, že autor Satyriconu a Neronův arbitr Elegance byly prostě dvě odlišné v osoby. Jakkoliv zní jejich stotožnění lákavě a jakkoliv se k němu nechal zlákat i A Ale zároveň je možné i to, že se jednalo o skutečnou osobu a zkrátka naprosto chápu autorovo rozhodnutí takto Petronia vylíčit. Jo. Ale prostě nevíme, jo. nevíme, jestli to byl ten samý člověk. A kromě toho, podle dochované podobězny to byl doslova hnusák, i když Šinkevič ho líčí jako sličného muže ale co já vím, odlišné ideály krásy. A druhá historická událost se týká požáru Říma a prezekucí řík křesťanů. Bře opět to máme doložené od ta cita, že k požáru skutečně došlo v roce 64 po Kristu a že z něj Neron obvinil křesťany. Ovšem pověra, že požár nechal založit Nero sám, kterou známe jak od Šinkěviče, tak třeba je odnezvala, je opět skoro určitě nesmyslná. Ze spolehlivých pramenů víme, že Nero v té době, kdy požár propuknul, byl pryč z Říma. A když se o tom dozvěděl, tak se vlastně na vlastní nebezpečí okamžitě vrátil do Říma. Zatímco požár stále ještě hořel, zkrátka riskoval vlastní život, i když asi jen trošku, a začal tam celkem efektivně organizovat pomoc lidem, kteří přišli o domovy. Jakkoliv byl Nero, nepochybně bláznivý diktátor, který zavraždil polovinu vlastní rodiny a obklopoval se výhradně pochlebovači, tak je mi zase chyba, když tíhneme k tomu připisovat mu i skutky, které prostě nespáchal. Obět no to je hrozně lákavé, když máte Magora. Připsat mu úplně všechno zlo světa, ale lidi prostě nejsou zase tak úplně jednodušší. A opět, Šinkěvič, jakýkoliv jiný spisovatel, má právo vylíčit ho tak v historickém románu. Ale jen jsem chtěl zmínit, že bychom na základě toho neměli za zafixovanou informaci, že Nero nechal zapálit Řím, protože mu smrděl a chtěl si vybudovat nový palác a změnit římskou architekturu a podobné věci. Prostě proto nejsou důkazy. Jsou spíš důkazy proti tomu, což by v jakémkoliv jiném soudním řízení znamenalo samozřejmě zproštění viny. Že? Každopádně bych řekl, že dnes už mluvím dost dlouho. A vlastně zbytečně. Že o Quo vážně není moc co říct. Spíš jsem potřeboval nějakou knížku, kterou bez nějaké velké přípravy odříkám, který jsem ji četl fakt hodněkrát. Ale můžu o ní říct aspoň to, že je to krásná napínavá knížka, kterou mám velice vysoko ve svém top ten, kterou doporučuju každému, kdo se snaží nějak proniknout do kanonické literatury. A chce začít nějakou jednodušší četbu, protože pokud se do kanonu vrhnete přes Danta nebo Cervantes, nebo Jakuba Demla, to prostě nejspíš se rovnou vzdáte. A kovo si vedle Remarka či Viktora Iga, myslím, úplně ideální začátek. No a jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Pro slávu věčného YouTube algoritmu. Můžete si taky koupit náš merch, trička, bločky a hrníčky s postmoderním mravenečníkem. Můžete nás taky sledovat na Instagramu a Facebooku. Úterý a čtvrtky od půl sedmé streamuju na Twitchi. Finančně nás můžete podpořit na Patreonu, výměnou za přístup do Discordu, jsem tam nějakou bonusovou epizodu a možnost pokezat si se mnou v neděli večer na kolu, kterému říkáme literární večírek, jakkoliv o literatuře je tam řeč jenom zřídka. No a to je pro naše všechno, uvidíme se za týden, nezapomeňte, že se blíží maturity, takže se učte, než to necháte na poslední týden zase. A moc dobře vím, že to uděláte. Vždycky takhle nám jde sledovanost YouTube a potom jeden týden. Něn. A pak zpátky. Učte se s předstihem.